Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a dneska to budou nákupy. Bude to kombinace for home, tam by pár věcí, a obří krabice. Já to ani neuzvednu možná takhle ze Sinsay, takhle obří krabici. Jsem nikdy v životě neměla, nebo zboží mi nikdy nepřišlo v takhle obrovský krabici. A ještě máme objednanou IKEA, ale ta přijde až v příštím týdnu, takže to pak možná bude další. No a já na tom for home tím začnu, protože tam je pár věcí. Tak jsem objednávala hlavně chrániče na madrace. Já to mám i na těch našich postelích, protože Áďa už se mi několikrát třeba stalo, že tam něco vylila na tu naši postel. Takže pak zase by bylo škoda, kdyby se to nasáklo do té madrace, takže to takhle mám na všech. A v IKEA ty velikosti na dětský postýlky měly teda za prý vyprodaný. Ale já už jsem kupovala i tady na ty naše postele loni, nebo předloni, loni myslím, tak jsem kupovala tady v tom for home, takhle chrániče na madrace. A tam je mají fakt za super ceny. Já tady mám prvně pro Áďu chránič. Já si k tomu čuchám, protože tam je napsáno, že to je aloe vera. Voděodolná madrace. Může se to prát na 40. Je to rozměr 70x160. A je tady napsáno, že to je antialergické, voděodolné, prodyšné a extra jemné. Takže úplně nechápu to aloe vera, jak tam s tím souvisí, nebo každopádně vypadá to takhle, dokonce jsou tam takhle ty lístečky, tam napsáno aloe vera, ale netuším, jak je to v tom nějak zakomponovaný. Materiál je fakt příjemný. Píšou, že to je teda voděodolný a přijde mi super, že to není nějak na omák jako igelitový. Je to z obou stran, ono to je myslím nějaký polyester, asi nebude to asi bavlna. Ještě se kouknu, je tady napsáno, že to je 100% polyester s příměsí aloe vera. Tak jako nechápu, jestli ji tam nějak rozemelou a dodají do toho. Ale je super, že ten povrch je z obou stran takovej, ono je to polyester, ale není nijak nepříjemný. A nepůsobí to vůbec jako nepromokavě, působí to jemně, je to fakt jako příjemný. Takže není to žádný igelit. Takže tady mám teda jeden chránič. No a pak do spodní ložnice, protože tam jsme právě v IKEA objednávali nový madrace, protože ty naše jsme si dali tady nahoru do ložnice, kam jsme se přestěhovali. Tak jsem vzala ještě jeden na ty dolní nový madrace a ten je takhle 180x200 a ten zase působí, je jako s froté, takový froťákový. Dal jsem tam Ádě, koupila sadu peřinky a polštářku. Ona totiž chudák, má tady nějaký jako dětský prošívaný, ale já vlastně ani nevím, kde se tady vzal, to prostě nějak jsme zdědili, nebo já nevím. A peřinku tak zatím v tom má jenom deku navlečenou, protože jsem neměla tady pro ní peřinku. Protože už má teda konečně tu dětskou, nemá takovou tu miminkovskou, i ona strašně dlouho spala v pytli. Takže teď už teda to zaměnila za peřinku. A já jsem ji chtěla koupit v IKEA, akorát, že tam měli, v IKEA měli peřinky vyprodaný a v tom for home zase měli vyprodaný teda polštáře. Já jsem ji tam chtěla koupit prošívaný polštář, ten měli vyprodaný, tak nakonec jsem vzala tenhle set. Stálo to teda asi jenom 350 korun. Takže já doufám, že to bude nějak v rámci možností kvalitní. No a protože Áďa tady teda má jen ten malý polštářek péřovej a každý ráno mi přijde, že kašle. Takže já už jsem ho i prala, ale prostě každý ráno Áďa kašle. Takže proto jsem koupila radši tenhle ten antialergický z dutýho vlákna. Koukneme se na to. Já jsem si říkala, kdyby se mi to nelíbilo, tak to prostě při nejhorší můžu vrátit. A vzala jsem si na to otvírání asi nejtupější nůžky, které tady jsou. Takže to radši asi rozervu a bude to jednodušší. Tak, koukneme se, jak to vypadá. No, asi tam jako na tom videu nic vidět nebude, je to prostě normální peřinka. A úplně obyčejný polštář. Říkám, jediný, co by se mi líbilo víc, kdyby byl jako třeba prošívaný, že by mi to přišlo takový trvanlivější, že bych to mohla častit prát a nehrozilo by, že se mi tam to dutý vlákno v tom sežmolkuje. Ale jináč podle mě jako úplně, je docela mi přijde jako vysoký i na ní, ona má ještě zatím takový placatý teď, ale jako za mě to je úplně v pohodě. No a poslední věc z toho for home jsou takovýhle rohožky nebo podložky, ono to je jako, oni to tam mají jako prostírání. Výrobce teda je Orion a já to mám na noční stolky, protože my tady máme bílej nábytek, takový bílej nábytek, z kterého jako vystupuje trošku ta kresba dřeva. Kdyby vám přišlo divný, že tady dáme bílej nábytek a pak na to dáváme takhle jako přírodní podložky, tak je to z toho důvodu, že my tady vlastně máme trámy v jedné barvě,
lehoulince odlišný jsou dveře, zase trošku odlišná je podlaha, tak jsem si říkala, že kdyby tady byl ještě dřevěný nábytek, který by zase měl trošku odlišnou barvu, takže už by tady toho bylo moc. Navíc ten bílej nábytek to tady hezky prosvětlí. V IKEA jsme teda kupovali lampičky, to ještě nepřišlo, ty jsou taky bílý. Takže jsem si říkala, že to tak hezky na tom vynikne a tak to jako zase tu místnost útulní. Jsou to rohožky z vodní trávy. No a teďka už se můžeme kouknout tady na tu obrovskou krabici. Co všechno v ní je? Já jsem úplně strašně spařená. Já jsem teďka byla několik hodin na zahradě. Tak a první věc ze Sincej, kterou vytahuju, tak je tady ten koš. Je to koš na hračky, nebo i jsem to tam koupila jako koš na hračky, na takový nějaký drobnosti. Dám to Aďě k postýlce. Nevejdou se do toho nějaký úplně obrovský hračky, ale přesně takový ty serepetičky, kostky, drobnůstky, co má, tak se to do toho nahází a bude to uklizený. Takže první věc je takovýhle koš na hračky, tak je to z takový nějaký trávy vodní nejspíš. Já to tady vytahuju a nevím vůbec, co tahám. Tak a věc číslo dvě je takováhle nádoba. To mám teda spíš asi do kuchyně. Říkala jsem si, že si do toho dám třeba nějaký sušený bylinkový čaje, který tady suším a vlastně je to takhle skleněná nádoba. A tady korková koule. Na pohled to vypadá hrozně hezky. A jenom se to tím takhle přiklopí. Takže asi do toho nedávat nějaký věci, které by mohly třeba sníst moly nebo tak. Další krabička, která vypadá úplně stejně, ale určitě v ní bude něco jiného, protože dvě ty sklenice jsem nekupovala. A v krabici číslo dvě je takováhle lahev na pití. Je teda skleněná a to je pro mě další záhadná krabička. Tady je napsáno, že to je nějaká dekorace. Jo, aha. To je svíčka. A já jsem tam loni kupovala svíčky s takovým korkovým uzávěrem. Hrozně hezky vypadaly i ty skleničky. A teďka už je tam neměli. A nebo jestli ještě berou, že je léto a nemají takový výběr svíček. Přišlo mi celkově, že tam měli strašně malý výběr svíček. A já jsem koupila tady to santalový dřevo a já si právě myslím možná, že tomu změnili design, protože ta svíčka, kterou jsem kupovala loni a měla korkový víčko, tak byla právě taky santalový dřevo a vonila úplně stejně jako tahle. Ale teďka už teda je skleněná lahvička a na tom plastový černý víčko. Takže teď to vypadá takhle, ten design s tím korkem byl samozřejmě hezčí. Teď trošku větší krabička, další nějaká dekorace. No, blíží se podzim, takže jsem neodolala a koupila jsem takovouhle dýni keramickou, která vlastně funguje jako svícen. Takže do toho dáte svíčku a potom těma dírkama svítí to světlo od té svíčky. Takže to bude určitě vypadat hrozně hezky útulně na podzim. Další věc, a to mám tady nahoru do ložnice, tak je tady krabička na papírové kapesníčky, to tady někde dám, protože Áďa prostě furt tahá kapesníčky, furt chce smrkat a tahat si sama kapesníčky. Takže koukám, že tady to jde vidět. Ten horní kryt je takový jako trošku do oblouku, tak doufám, že nějak časem nepraskne, ale... A tady mám ještě dýni číslo 2 a koupila jsem bílou a ještě takhle oranžovou. Takže jsou úplně stejný, myslím. Ještě tam měli takovou větší zelenou, ale oni i tyhle jsou jako relativně velký. Takže máme takhle dvě nový dýně na svíčky. A teďka tady mám úplně obří věc. Takovejhle koš taky z nějaký vodní trávy. A já ho mám v plánu dát tamhle vedle komod. A říkala jsem si, že by se to hodilo třeba hodit do toho deky nějaký, co se třeba nepoužívá pořád, tak jako takový uskladění na deky, nebo něco takového. Fakt se mi to moc líbilo. On teďka tam nepasuje moc ten kryt horní, protože on je to spojený s silonem a je to dost utažený, takže to tam nemůžu pořádně dát. Ale takhle to teda vypadá. Strašně se mi to líbilo. Řekněte, není to hezký? Teď tady mám něco měkkýho. A to je takováhle deka nebo plét a to mám na Ádinou postel, když vlastně jenom jako na přehození, na zastlání, protože my máme tady na naší posteli taky, jakože když to ustelu, tak můžu tam přehodit deku, aby se tam dalo normálně sedět a nelézt člověk prostě do peřin přes den, když si tady třeba bude chtít sednout nebo tak. A
Tady mám teda, na Adinou postel jsem teda nic neměla, takže tady jsem vzala jakouhle béžovo krémovou. A i pá hezky je, i příjemná na dotek. Další deka. A další deka je pro Burundi Bára. A je to tady do jeho pelíšku. Uzel. A je takhle s pacičkama, takže to tady bude mít v ložnici v pelíšku. Jinak mě se teďka poslední dobou hrozně líbí takováhle dozelená barva. To je taková šalvěová nebo nějaká takováhle tlumená zelená. Tak to vypadá hezky. A vytahuju další krabičku. Tak a další krabička je další svíčka. Je to vidět, že se blíží podzim a já jsem teda docela si zapalovala v koupelně svíčky přes léto, takže jsem jich dost vypálila. A tahle svíčka, já jsem si nebyla jistá, jak to bude vonět. No, uvidíme, až to zapálíme. Ona totiž voní jako lískový ořech. A dokonce tady jsou takový ty tóny, horní tóny, střední tóny, nebo jak základní tóny. Vanilka, tonka fazole, káva, oříšky, kaštany, mléko. Jako ten popis zní hrozně hezky. Takhle, když si k ní čuchnu, tak je to docela síla, ale věřím tomu, že když se zapálí a nebude to tak jako intenzivní, protože oni tyhle svince i svíčky zase jako tak intenzivně nevoní, tak by to mohlo být příjemná vůně. A tahle teda má korkový uzávěr, ale moc tam nesedí. A jo, nějak ho tam dám. Takže tady vypadá takhle, tu si tady asi taky necháme v ložnici. A co tady máme dál? Zase nějaká dekorace. To už je nějaký lepený, to asi někdo vracel. A já už vidím, co to je. Domeček na svíčku. Je tady má vzadu, nevím, jestli to bude vidět, ale tady vzadu je to tam trochu vidět. V té keramice jsou takový dubky. A ta krabička byla lepená, možná, že to někdo vrátil. Ale stejně tímhle s tím to bude vzadu, takže to mi vůbec nevadí. Zepředu to nějak poškozený není, takže si ho nechávám. A už se blíží doba, kdy budeme používat a svítit. No teď přijde řada na takový ty serepetičky, jak říká Zdenda. A první z toho je takovýhle dřevěný tác odkládací. Já prostě to tady chci nějak tak sútulnit, udělat tady vždycky, jak mám třeba na komodě, takový koutek s nějakou třeba kytkou nebo nějaký kytkou na podzim. Dát si tam třeba vázu se šípkama, co nazbírám venku, nějaký takovýhle podzimní květy nebo plody. Dál tady mám tyhle dva tácky z akáciového dřeva a ty jsem přesně myslela na noční solky. Třeba když si Zdenda sundá hodinky, já si sundám prstýnky, tak dá se to tam položit a nebude se to válet jak tak. A takže takovýhle každý bude mít na nočním solku takovouhle mističku dřevěnou. Jak já mám tady ty dřevěný doplňky hrozně ráda. Mně to přijde prostě, že to ten prostor krásně zútulní. Ještě tady mám něco. A to si myslím, že jsem si říkala, že by šlo do koupelny. Takže tady ještě jeden takovýhle tácek, ten je takový pravidelný. Tyhle se mi líbily, že jsou takový šišatý, pěkný. No a poslední věci, co tady máme, tak nevím, jestli to bude vidět. Koupila jsem si tam takovýhle sportovní podprdy. Takhle dole s gumičkou. A k tomu mám i takovouhle sadu kalhotek. Je jich tam 7, jsou s dnama, jsou bavlněný, jsou s dnama. To se mi teda moc nelíbilo, protože jako oni mají ty barvy, no, takhle vám to ukážu. Jsou tam takhle různý barvy a já si říkám, že spíš to budu nosit podle toho, jaký budu mít v oblečení. Takže když si vezmu v sobotu něco světlýho, tak na sobotu zrovna vycházejí černý, jo. Takže asi úplně to nebudu oblíkat podle těch dnů. A to mě trošku štve, když na sobě mám špatný den. Takže to už je všechno. Takže to byla celá objednávka ze Sinsay. Všechno přišlo v pořádku, nic nepřišlo rozbitý a všechno vypadá kvalitně. Jako fakt já jsem s tím, já jsem fakt docela překvapená, že to Sinsay je takový jako levnej docela obchod. Někdo tím opovrhuje nebo říká, že to je šmejcký. Ale jako všechno to vypadá, jo, tady tohle se, třeba tohle se to je dřevěný ten špunt. Tady je nerezovej takhle ještě takový dovnitř výběžek, aby to neteklo. A ta lahev je skleněná a je ještě na tom takovýhle jako silikonový obal, aby se zabránilo třeba rozbití. Tenhle koš velký, ten je úplně perfektní, z toho mám fakt radost. Tohle je fakt takový, mi přijde i designový kousek. Fakt se mi to líbí. Já jsem spokojená a takhle jsem ukázala
co jsem pořídila jako dekorace, hlavně jako dekorace. A má mi teda ještě, má nám sem teda ještě přijít ta IKEA, ta přijde někdy v příští týdnu, a takže bych třeba ukázala ještě věci z IKEA a pak nějaký teda umístění těchto věcí, jak jsem to tady rozmístila po místnosti, po chalupě. Takže to pak taky můžu ještě natočit. Takže to byl takhle nákup ze Sincej. Takže to je pro tohle video všechno a my se zase uvidíme u nějakého příštího. Tak zatím ahoj. A ještě na závěr mám na vás takovou prosbu, už jsem to dlouho neříkala. Pokud se vám videa líbí, tak budu moc ráda za lajky, komentáře a hlavně odběry, kterým podpoříte můj kanál, protože YouTube vlastně pak ty videa nabízí dalším lidem, kteří si na mě takhle přijdou. Já si neplatím žádnou reklamu nebo nějak to nevnucu, takže vlastně to nechávám přirozeně běžet a ty dosahy získávám jenom tím, kolik lidí na ty moje videa klikne, kolika lidem se líbí, komentujou a kdo vlastně sdílí a nebo odebírá ten můj kanál. Takže tím vlastně se to potom zase dostává dál a dál to YouTube nabízí. Takže pokud se vám videa líbí, tak budu moc ráda za odběr. A to už je teda pro tohle video fakt úplně všechno. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar. Just living my life with no big worries. And I've always known what I want. Just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day. A life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right.